Ahoj, tady je Janka z Propletence. Včera jsem nahodila na čelenku tady tím vzorem 16, který byl včera v balíčku a večer se mi ji povedlo doplést. Takhle vypadá. Moc se mi líbí, jak ukázala ta barevná kombinace. To je modré a je mi trošku líto, že jsem doma neměla růžovou přízi s růžovým Brushed Alpaca Silk od Dropsu. To by bylo skvělý i na celou čepici. Úplně úžasný. Tady ta barevná kombinace je od příze vlna Heb Baby Batik 5111 3 jedničky a Brushed Alpaca Silk od Dropsu barva číslo 13. Pojďme se podívat, co máme dneska v balíčku. Máme tam lesku pomerančovou, zázvorový čaj, zelenou svíčečku vlastní a vzor číslo 5. Vypadá složitě, tady ty smyčky to jsou očka pletené anglicky hladce, takže i když to takhle vypadá složitě, tak není tak náročný ten vzor. Ten vzor 5 už mám opletený na čelence. Takhle vypadá. A ty hladké očka, anglicky hladké, udělají takový pěkný tvar těch hladkých oček, takový víc výrazný, že to líp ukáže.